Očou. Salama. Milé maminky, milí tatínkové, babičky a dědečka žádného nevidím. Srdečně vás vítám na dnešním odpoledni v naší mateřské škole Domeček. Připravili jsme si pro vás krásné představení, které nese název Předvánoční příběh. Přeju vám, ať se vám líbí, dětem i paním učitelkám, ať se podaří, ať nemají moc velkou trému. Příběh začíná. Thank you.
kotíček. Pěkně druhý chlupatý, aby ho měl na kapi. Zaměstnanců naší školy a i s jménem všech dětí.